Na zámku v Voskovicích se přenesete zpátky do pohádky. Až do konce října zpestří prohlídky zdejšího zámku, rekvizity a kostýmy, které znáte ze známých a oblíbených českých pohádek. Co všechno návštěvníci na zámku uvidí? Návštěvníci na zámku uvidí kostýmy z 15 hudebních pohádek z tvorby Československé a České televize. Nejstarší kostýmy jsou z pohádky Popelka z roku 1969 a nejnovější z roku 2008 z pohádky Kouzla králů. Tak Boskovického zámku návštěvníci uvidí kostýmy například z pohádek Zlatovláska, Lotrando a Zubejda, Krkonošské pohádky, Ať přiletí čáp královno, Kouzla králu a spoustu dalších. Otevírací dobu máme každý den kromě pondělí od 10 do 16 hodin a budeme se těšit na vaši návštěvu. Výstava Zpátky do pohádky potrvá do konce října.